Nás lidi, vítejte u 13. dílu našeho PHP CMS tutoriálu. A dneska, jak jsem slíbil, se vrhneme už zase na PHP a vytvoříme si třídu pro spojení k databázi. Jenom e, malá poznámka, když jste v PHP My Adminu a tady dole vám to píše, že máte prázdný heslo, tak o, musíte samozřejmě změnit na to prázdné heslo i v konfiguračním souboru, který jsme si vytvořili. To znamená, já tady mám 15357, takže vy si to jenom takhle odstraňte a uložte. Já jsem si teda to heslo měnil, takže já to tam nechám. Samozřejmě, pokud jste si přejmenovali i tu databázi, tak samozřejmě tady musíte taky napsat něco jiného. Jo, ne, nebudete tady mít tutoriál, ale budete tam mít třeba CMS, jo, nebo jak jste si to prostě pojmenovali. Takže tak, o, co teda my si teď uděláme, je, že si vytvoříme ten soubor. Takže tady klikneme na Include pravým a dáme PHP file. Nazveme si to po našem klasickým a to MySQL. kdybych uměl psát, tak super. Skopírujeme si sem o, tady to naše Defined, proč to dělám, dělám to z důvodu takové základní bezpečnosti, tak, aby každý nemohl přistupovat k tomu souboru přímo, ale muselo to probíhat přes ten index PHP. Jak to přesně bude probíhat, si vysvětlíme pak, až budeme vytvářet vlastně, nebo až si už budeme ukazovat, jak ta stránka funguje tak vlastně si uděláme takový diagram, vlastně, co se tam děje. Prozatím si tady předvytváříme různé soubory a pak vlastně zjistíme, jak to doopravdy bude vnitřně fungovat. Tak, naše klíčový slovo class a MySQL. Co v, v tým tří MySQL bude za proměný? Budou tam čtyři takové hlavní Teda v podstatě pět hlavních důležitých, bez kterých to nepůjde, ale čtyři tam musí být stoprocentně. A je to uživatelské jméno, uživatelské heslo, název databáze a kde ta, o, kde ta databáze vůbec běží. Takže vytvoříme si první proměnou a to je user. Rovnou si ji můžeme inicializovat. O, protože už máme vlastně o, ty konstanty dokonce vytvořený, takže tady jednoduše dáme double user. Také si to skopírujeme, přejmenujeme si to na pass, tady si to přejmenujeme taky na pass, tady si dáme teď třeba host, host, tak tady si dáme name, a tady si to pojmenujeme jako hmm, database, tak řekněme. Tak, tím máme tohle hotový a ještě si vytvoříme jednu proměnou a to bude handler. Co ten handler bude? O, je to v podstatě, nebo bude to 100% instance té třídy MySQL, teď, teď trošku kecám, protože to nebude přímo instance týhle třídy, ale PHP nabízí vlastně pro přístup k té databázi třídu MySQL s ičkem ještě, já nevím, jak to mám vyslovovat, takže to řeknu takhle. A vlastně tu instanci my tam budeme ukládat přes tu, pak vlastně můžeme o, zadávat ty příkazy, spouštět je a tak dále a tak dále. Existuje samozřejmě ještě o, teď mě napadají dva způsoby, jak s tou MySQL pracovat, ale my teď použijeme tohle. Třeba v budoucnu se to pak může předělat, nebo nejspíš bude i předělávat, ale prozatím to chceme nechat takhle jenom jednoduchý, tak abyste věděli, jak to funguje. Tak, nesmíme zapomenout na konstruktor, takže public function, function, construct, tak, výborně konstruktoru budeme vytvářet o, tu instanci, pokud se něco o, pokazí, tak to vlastně odchytíme a debugem si to zapíšeme do souboru. A zároveň tady budeme nastavovat ještě kódování pro přístup k té databázi, tak aby jsme vytahovali ty data správně a neměli jsme místo háčku otazníky. Pak tady uděláme ještě jednu novou metodu, a to je destruktor function tak to je destruktor destruct a rovnou si povíme, co dělá destruct destruct nebo destruktor o, se volá po každý na konci o, celého skriptu nebo na konci stránky de facto, když se to tak dá říct. O, Destruktor má za úkol čistit potom objektů, kterými vytvoříme. To znamená, my když si tady vytvoříme instanci na tu, nebo když vytvoříme to spojení mezi databází a tím naším skriptem, tak to spojení bude de facto otevřený, dokavať my ho nezavřeme nebo nevyprší timeout nebo nevyprší nějaký čas. Samozřejmě může tam být nastavený, že třeba po, po vykonání toho skriptu se to automaticky zavírá, ale to už záleží na tom serveru. Vždycky je dobrý po sobě nějakým způsobem uklízet. To znamená, v destruktoru my po sobě uklidíme, my po sobě zavřeme to spojení. Tak, a co tu máme dál? Je metoda public function a query. Co to query bude dělat? bude to vlastně spouštět už ten náš SQL příkaz. Takže tady už musíme mít i nějaký argument a nazveme si to třeba command. To je úplně jedno teď. A v tomhle se nám bude spouštět ten příkaz. A vlastně vracet se výsledek nějaký, pokud nějaký bude. Prozatím bych to už asi utnul. O, vyplníme si ty těla o, v dalším díle, tak abych vlastně to tady nezdržoval, abych to udržel, ty videa po 10 minut nejlíp. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nemáte odběr, dejte odběr, o, nezapomeňte na naše IRC, kam se můžete chodit ptát, případně nám napište na e-mail nebo do, koment, do komentářů. A já se na vás slyším u dalšího videa. Ahoj!